Thank you.
Thank you.
kusů. Vyloučená hráčka má cenu na příště Budějovice číslo 7, Jan Štencel, na minuty za Máková a minuty za Hrubov. Momentový prezident vyloučená hráčka 63, před Koláček. Ve stejném čase vyloučená hráčka má Máková číslo 26, a Jergo, na minuty za Hrubov. Thank you.
probíhá poslední minuta první třetiny. Thank you.